Nechci, ale bude oběd. Vážení a milí všichni přítomní přátelé, já vás srdečně i s mojím manželem vítám tady v Bojkovicích u Bosáků. Děkuji, že jste si všichni udělali čas, přijali naše pozvání a sešli jsme se tu právě proto, že chceme oslavit jubileum tady našeho oslavence, protože před 75 lety se manželům Bosákovým narodilo 5. dítě. Šťastný tatínek šel 4 dcerám oznámit tuto novinu do vedlejšího pokoje dozadu. A řekl tato slova: holčičky, máme chlapečka. A celým domem se konečně rozezněly dětské hlásky, které opakovali a skákali na posteli: máme chlapečka, máme chlapečka, máme chlapečka. Dostal jméno Karel. Je ve znamení Berana. A sudičky mu do postýlky přinesly odvahu, vytrvalost, nebojácnost a pevnou vůli. Celé dětství prožil v rodičovském domě ve velké rodině, ale v sousedství poznal svého velkého kamaráda, staršího, později našeho milovaného strýčka Zdeněčka, a netušil, že to bude opravdu jeho strýček. To byla veliká náhoda. No, jezdili jsme na motorce do Paně. Zažil plno dobrodružství a to oni budou vzpomínat. Dětství prožil v rodičovském domě, uběhla léta školy, studia, později vojny, ale také léta lásek. A v roce 1961 jsme měli svatbu, začalo období zaměstnání a zjistil, že rodičovský dům už patří státu. Začali jsme přemýšlet o stavbě vlastního bydlení, teda domku aspoň v otcově zahradě. Tato těžká léta bychom neprožili sami bez velké pomoci rodiny Hasíkový, je potřeba říct, rodiny Hovězákový a rodiny Sadílkový. Bez nich bychom dneska nebydleli. Je to už 28. rok, co užíváme své bydlení. Každý den se radujeme a těšíme se, že nám to ještě dlouho vydrží. Ale dneska jsme tady právě proto, že našemu milému oslavenci všichni, co tady sedíme, chceme popsat hodně zdraví, hodně štěstí, hodně spokojenosti, ať si užívá života v klidu a v pohodě a ať je mezi námi dostatek. Tě bolí ruka.